Tchau, Lidy. Hey, Lidy, hey, YouTube. Hey. Čau, čau. Beleza, čaute. Beleza, čaute. Z YouTube, Lidy z YouTube, ahoj, vítám vás u brážovýho videa. My jsme Avengers a Band a dneska vám budeme hrát dle vašeho gusta. Těšíme se na vás. Tohle je Tinder v reálném životě. Ahoj, já jsem Lukáš, hraju fotbal a ty tvoje míče mě do píče. Ahoj, já jsem Dominik a můžeš mě Tero vyholit. Ráda vaříš a koukáš na Netflix. Já jsem si řekl, že tě udělám Netflixu. Tohle video je sponzorovaný od Tiply. A co je vlastně Tiply? Tiply vám vrací peníze z nákupů na internetu. Na jejich stránce se jednoduše zaregistrujete a už za to dostanete bonus 300 korun, pokud jste z Česka, anebo 10 euro, pokud jste ze Slovenska. Následně si vyberete ze stovky různých obchodů ten, ve kterém chcete nakupovat. Najdete tam úplně všechno přes oblečení, boty, elektroniku, zdravou výživu, hračky, šperky, kondomy, sportovní vybavení a tak dále. Například na About You vám Tiply z každého nákupu vrátí 7,5%. Takže pokud si například uděláte nákup za 5000 korun, tak vám Tiply vrátí 375 korun. Ať už jste z Česka nebo ze Slovenska, tak pod videem máte speciální odkaz a podívejte se na to, zaregistrujte se, nic vás to nestojí a může vám to ušetřit dlouhodobě peníze. Stejně na internetu všichni nakupujeme a když vám to nějaký peníze vrátí zpátky, proč ne? Za mě skvělá služba a víte, že na žádný nesmysl reklamu nedělám. Takže za mě super a je to i věc, kterou budu do budoucna využívat. Takže děkuji Tiply za sponzorování videa. No a my už se můžeme podívat na to, kdo zbalil nejvíc holek, komu se nejvíc dařilo. Všechny odkazy v popisku, jdeme na video. Ahoj, já jsem Bermora, mě 24 let a živím se jako fotomodelka převážně erotického obsahu. Myslím si, že už mě nic nemůže překvapit, ale pokud mě chceš ale něčím překvapit, čekám. Ahoj, já jsem Erik, moc mě těším a já tě znám, protože jako vím, kdo jsi, samozřejmě, co děláš a tak dále. A děláš to dobře. Děkuji. Ahoj, já jsem Lukáš. Ahoj. A udělám ti promo na OnlyFans. Jaký? No a vytvoříme. Jo, a budete mít efekt? Budete mít efekt takový, že budeš bohatá. Stačí. Business je business, pojď. To říkám pořád. Čauky, já jsem Samuel a řekl si, že jsi tvůrkyně erotického obsahu. Můžeme založit společně OnlyFans. Ježiši, no to zkouší každý, pojď. Ahoj, já jsem Lukáš, hraju fotbal a ty tvoje míče mě do píče. Jo, to určitě. Ahoj, já jsem jmenuji Daniel. Ty fotíš erotický obsah, takže máš OnlyFans, tak ty evidentně budeš okat do života, to je vidět. Já scházím právě někoho, kdo bude matka mých dětí, tak... Počkej, co máš už mám morovi? Všechno je v pořádku, ale si myslím, že dám, jo? Už to posílám. Ahoj, já jsem Jana. Ahoj. Já tě znám, to je asi i mě. A jsem hrozně rád, že tě vidím takhle naživo, protože jsi ještě hezčí. Oh, zlatý, pojďte. To bylo hodně. Ahoj. Bože, vy máte úžasný geny. To si vyslovně říká o reproduktivní si. Ano, já ti rozumím, normálně bych řekla pojď tam, ale je to tak originální, jako sedni si tady. Já. Někdo moc. Ahoj, je Fora, těším se Martin. A znám tě od Kleru, kamošky, a prostě fandím vám. Fandíš, to je všechno. Takže to není moc originální. Pojď tam. Děkuju. No. Děkujeme. Ahoj, jsem Anna Marie, mi 18 let, studuju balet a miluju jídlo. Já jsem Samuel Samake a vypadáš jako Anaconda. Bez Ana a O místo U. Ahoj, já jsem jmenuji Lenny. Ahoj, jsem Lukáš a byl jsem ve fejkovém prostředu, takže mi vařit. Jo, máte. Tady
Ahoj, já jsem Daniel a jak jsem už řečil, tak jsem kus chlapa, ale jediný, co mám malý, je péro. Je jak malý tikťak, ale jestli chceš, můžeš si osvěžit dech. Ahoj, já jsem Dominik. Nerozumím tak moc česky, ale ty máš tak moc krásné vlasy. Ahoj, ty jo to? Čau, já jsem Lukáš a wow, to už to slunce nebo to je dvůj místě? Ty vole, na vole, jo, kurva, jo! To je čistička, vole. Děle, jo, pojď, jednou na každém. Ale jsi černý synek za Vališa Plinčkary. Já jsem Erik, ahoj. Ahoj. A ty se jmenuješ? Aňa. Aňa. Fak? Fak? Dobrý, dobrý. Ahoj, já jsem Martin a jsem Pražou kamarád. Ahoj. Ahoj. Kuce. Tak čau, já jsem Mirka, je mi 29 a mám ráda dobrou hudbu a tanec. Já už se znám, takže zvláštně se znovu představovat a dobře jsme se i pokecali. Mm-hmm. A K.E. Forever. Děkujem. Moje srdce brečí za tebou. Pojď mi. Ahoj, jsem Lukáš. Čau. A mě se na mě můžeš zatancovat několikrát za večer. Ne jo, vypadně. Já jenom kvůli videu, ale... Hej, a on co tady dělá? Ne, ale mohle to do nohy. Já všichni dělá tam, ne, hej. Jsi přenana. Bude? Kdy já? Já nevím, si to mám říct. Ahoj, jmenu se Daniel. Chce se zeptat. No. Používáš Chilligirl? Ano. Fakt, ten mluví, víš, jaký mám nejradši? Zelený. Ne to mluví, já víš proč? Protože se náhodou musím čistit zuby. Ne? Ale měl jsi to, skoro jsi to měl. Skoro. Čau, já jsem Samuel Savake. Čau. A řekla jsi, že máš ráda tancování. Ano. Chceš zatančit a nemusíte být na parketu. Můžeme, ale. Oh. Počkej, proč chceš tancovat tomu moment? Jsi gáčo. Ahoj, já jsem Lukáš. Čau, Mirka. Říká se, že dělám dobrý děti, tak jestli bys chtěla jednou, tak bych tě udělal. Pane Bože, mě chce. Děkujem. Ty tady zabiju ještě. A můj rasista. Ahoj. Já jsem Dominik. No. No a čo by si rád? Jsi tata pekáč, protože takovou buštu jako žistý, že jsem neviděl. A tried, man. Ahoj, Mirka. Martin, těším se a hovorí se, že mám největší, ale nos, chápeš. Já jsem Míša a ráda cestuju, dělám lyžování a mám to i na jedné lyže. Ahoj, já jsem Erik, hrozně těší a upřímně jsem tady jenom kvůli Prážovi, protože jsem si byl jediný, se to tak nezdá, takže rád se znávám a that's all asi. Ahoj, já jsem Jara. Okay. Ty, ty vypadáš jak Barbie. Ale myslím si, že nejsi, a já taky nejsem Ken, takže bychom... Dobrý, bude pevný snad. Ahoj, Skova. Ahoj, já jsem Lukáš. Ahoj, já jsem Rumny. A máš ráda lyžování. Takže nás můžeš oba najednou vyhonit. Pej tam jiné, ale... No čekaj. Ahoj, já jsem Daniel, slyšel jsem, že máš ráda lyžování. Já to taky miluju, prostě ne, mě nic lepší, než si zažil. Čau, já jsem Samuel a vypadáš jako holka z Dubaje. Chtěla bys vědět Burj Khalifu? A já jsem Lukáš. Jsi říkala, že ráda jezdíš na lyžích? Nechci si jezdit na mě? Ne.
Musíš říct, že tam nebyl, Ahoj, já jsem Martin, těším vás. Ahoj. Jsem moc krásné slušit i to počít. Vlastním byt, vlastním barák, vlastním auto, vlastním loď a vlastním... Já beru se vlastně nebaru, jo. Ahoj, já jsem Sára, je mi 18 let, ráda zpívám, tancuju a hraju. Jsem hodně spontánní člověk a ráda cestuju. Ahoj, Sára, já jsem Erik, moc mě těší ještě jednou. A zpíváš jakože i nahráváš, anebo jenom? I nahrávám. A máš někde svoji hudbu jako pidění? Nějaký cover mám jenom. A na YouTube? Ještě ne. Časem je vydám určitě. A máš možná někde na Instagramu nebo něco takového? Co tam mám? A můžu pak pro natáčení získat tu Instagram, aby jsem se na to podíval. Určitě. Rád, když jsi to poslechla. Jinak jsi moc krásná a milá slečna. Působíš se čtěle. Čau, já jsem Samuel. Ahoj. A říkala jsi, že máš ráda spontánsky, tak můžeme jednou udělat. Ahoj, já jsem Lukáš. Ahoj. A říkala jsi, že máš ráda spontánnosti a cestování. Ano. Teďka cestovala na lodi. Uh-huh. Tak kvůli tobě jednu loď koupím a pojedem spolu cestovat. Ahoj, já jsem Jara. Ahoj. Čau. Vypadáš jak princezna, aby jsem chtěl být hrozně tvůj princ. Děkuji. To mi zložil ne. Díky. Ahoj. Ahoj. Já jsem Nick. Jenom budu říkat, jestli to je si krásný. Děkuji. To je všechno. Tak jo. Ahoj, já jsem Daniel a děkuji, že jsi rozhodil, ale co ví, ahoj, ty jsi Sára? Vlastně to byl dobrý stěr. Ahoj Sára, já jsem Martin, těším se a vyzerá jako pokazám, to asi krásná. A nemusíme se to znovu stačit. Kdyby bojíš. Ne, asi ne. Stačí, kdyby bojíš. Ahoj, já jsem Denča, je mi 18, jsem ráda Netflix a ráda vařím. Ahoj. Co máš ráda na Netflixu? Pořádky. Seriál. Viděla jsi to všechno už? Mm-hmm. Koukala jsi i na Origins? Ještě ne. Taky jsem ještě neviděla. Mm-hmm. Tak můžeme někdy zvolit. Tak jo. Okay. Tak čau, já jsem Samuel. Tak. A máš celkem hezké geny. Tak chtěl bys vidět moje? Samuel, já nikdo nezastává. Ahoj, já jsem Jára. Ahoj. A že teď bylo hodně venku vedro, ne? Mm-hmm. Tak ten vítr, jak foukal, tak to bylo příjemný, ne? Mm-hmm. Tak co ty bych chtěl tam foukat? Ahoj, já jsem Dominik. A já jsem Angličan. To se máme posrát, ej! Ahoj, já jsem Lukáš a říkal jsi, že ráda vaříš a koukáš na Netflix. A jídlo můžeš uvařit nebo udělat. Takže já jsem si řekl, že tě udělám Netflix. Cože uděláš na Netflix? No, tak jídlo můžeš uvařit nebo udělat. Ahoj. Já jsem Daniel. A tvoje oči mi připomíná Ikeu, protože se z nich úplně ztrácí. Ježi! To je zabitý, kámo, tohle je hodně. Ahoj, já jsem Lukáš. Ahoj. Máš pevný stisk? Chceš si to zkusit jinde? Koukej ten hoši, tak vlastně podívat, ne, dobré. Ahoj, Spartin. Ahoj, těším, já jsem Slovák a to hovorí se, že to nejlepší na konec, takže jsem poslední. To je všetko. Dobrý, dobrý.
a mám ráda Péra. Na to se krásně navazuje. Ahoj, Péra, já jsem Erik, moc mě těší. Ty máš svátek 15. října, že jo? Tak já ti napíšu pak 15. všechno nejlepší svátek. Děkuji pěkně. Krásný jméno. Děkuji. Kam je ano, ne? Ano a ne. Ne. Čau, já jsem Samuel Slakem a řekl vás, že máš ráda Péra. Tak čím větší Péra, tím větší šance, ne? Ne. Ahoj, já jsem Dominik a můžeš mě Péro vyholit. Ahoj, já jsem Jara. Péra. A máš ráda čuráky? No. Tak si vem Dana. Já mám jít. Ahoj, já jsem Dan. To je ten čurák. Ahoj, já jsem Skéro a tvoje bych chtěla volit moje Péro. Čau, já jsem Lukáš a všichni přede mnou byli totální chráci, když se čamuji o Péru. Si podívám na tebe a vidíš Péru. Chtěl být kamera. Aha, tak ne. Nechceš moje Péru, jich ne, opět. Pohodě, já tam budem těšit, že? Ahoj Terko, těším, já jsem Martin. A Terko, z těba. No, to tak, ne. Vidíš, že to je bez slov. Takže ahoj, jsem Nikoleta, mi 26, mám ráda zábavu, tanec a Věrku Bílou. Tak ještě jednou teda, Erik, ahoj, moc mě těší a tak si můžeme zatancovat na zábavu a Věru Bílou třeba. Určitě, no? Určitě. Takže ne? Určitě jo? Jo, takže se, dobrý, tak jo, ok. Čau, já jsem Jara. Čau, Jaro. O poštári zavel. Hej, hej, hej. Rozhodně, Jaro. Dal svoji verzi, dal svoji verzi. Ahoj, já jsem Lukáš. Ahoj. A když tě vidím, tak moje srdce brečí za tebou. A ty jsi to za tebou. Já tak. To je hodně. Srdce až tak pohled. Kde mě nuda mě nebaví. Čus, já jsem vás Anke. Ahoj. A řekla si, že máš ráda Věru Bílou. Ano. Poznat sama černého. Ne, černý mám ráda, takže pojď. Dobrý. Co se mál, ty jo? Dobrý. Tak pánové oba na mě. Ahoj. Ahoj, pánové. Ahoj, já jsem Daniel Ferenc a jsem černý. Co černý? To nestačí občas. Já nejsem Ferenc, nejsem Gábor, ani Olak, jsem Bělý a volám se Martin, ahoj. A napadl nás, jestli nemáš uplatný do pingví. Říkám, dám se to. Nevím, to nedáš, to nedáš. Oh shit. Bude tam moje noha, nevadí, jak veš. Ahoj, já jsem Domi. Ahoj. Máš kože, lépe vozí. I don't know what that means. Mám brachu. Ale s tou puchtou to stejně bylo nejlepší. Ahoj, já jsem Lukáš a to si pamatuju, protože ten jsem večer budeš kříčet. Ty, budu kříčet. Lukáš domů. On je násilný. Tam je tady, že nikdo nevíte. Ne, chtěl ti ukrát peníze. Takže ahoj, já jsem Kačka, je mi 20 let, mám ráda auta a hlavně hlavní sedačky. Ahoj, já jsem Erik ještě jednou. Ahoj. Moc mě těší, máš hrozně hezký kérky. Jsi z Prahy nebo ne? Ne. Odkud jsi? Z Brna. Kde to je? Umělníka. A dá se tam jezdit autem, jakože rychle? Mhm. Ty můžem někdo tam prvíš, když budeš tím. Dobře. Čau, já jsem Samuel. Řekl jsi, že máš ráda zadní sedačky. Mhm. Já sice auto nemám, ale můžu tě vzít na zadní sedačky do kina. Taky. Čau, já jsem Jara. Ahoj. A mám medivan. Takže to znamená, že mám velký místo vzady. Tak jo.
Že Práža má houseboat. Ahoj, já jsem Lukáš a sice tě vemu na projížďku, seženu řidičem a půjdu na ty zadní sedačky. Ahoj. Já jsem Daniel a procání po autě do 77 kg, tak jsem se chtěl se to vysvětlit na hotel. Já jsem Lukáš a vidím, že máš ráda tetování. Já mám jedno velký tady, jestli bys chtěl vědět. Prosím! Tak jo! Jestli takový star, ty vole. Ahoj, moje jméno je Martin, těším má, chcem tě spoznat. A vím, že jsi byla mě o něku na plavke, že jo? Když jsme mali šováka, byla, že jo? Skvělá. A proč jsi se mnou odišla na zadních sedačkách? Ahoj, já jsem Anina, ale všichni mi říkají Slanina, mám ráda tancování a mám ráda večerní rychlé jízdy. Počkej, to si to dokoukal až sem a pořád u mě nemáš odběr, tak běž hned teďka dolů, klikni na tlačítko odběr a zmáčkni i zvoneček, ať už ti neuteče žádný nový video toho nejzábavnějšího kontentu na YouTube. Ahoj, já jsem Erik. Ahoj. Moc mě těší. A jakože večerní jízdy je po autě. Jo. Tak jsem docela dobrý řidič. A mám to rád taky, tak se můžem třeba někdy svíst. Můžem dát klidně závody. Jsem ready. Wow. Ahoj, já jsem Jara. Ahoj. Čau. Ty máš ráda rychlou jízdu? Jo. Já můžu v noci rychle jezdit, ale v posteli, ale rychle, ale není to moc dlouhý. On můj bejt rychle. Ahoj, já jsem Lukáš a ráda večer jezdíš. Takže můžeme se jet projet a oba dva si to dáme slaně. Jo. Jej. Like that one. Ahoj, já jsem Daniel a jak si můžeš povšimnout, já moc rád papám slaně. Fakt, jo. A jak moc? Může bych tě spapal. Pepre. Dobrý. Přišel jsem se rádi být. Slanina? Jo. Vajíčko. Já sám je Čau, já jsem sama s Makem a jak se na to podívám, pro Aziatka mám slabost. Nechtěl bys mi ukázat tvoji večerku. Ahoj, já jsem Dominik. Ahoj. A já vůbec nevím, co říkat, ale čau. Ahoj, já jsem Martin. Ahoj. Ahoj, těší má, jsi krásná malá. A čo je malé, to je dost milá. Juuu, to je dost milé. Jsi moc basic. Takže ahoj, já jsem Anet, je mi 18, jsem z Brna, točím na TikTok, ráda cestuji a trávím čas s kamarády. Ahoj, Anna, já jsem Erik. Čauky. Moc mě těší a já si tady fakt jenom kvůli Prážově, nechtěl jsem to ani točit, ale chtěl jsem být jako první, že jsem sympatická. A já se asi sedám tam. Ne, tam pojď. Já jsem Samuel, my si známe. A kvůli tomu, že nám to dneska tak dlouho s Lukem trvalo, tak ti to vynahradím a bude to ještě delší. Čau, jsem Lukáš a vezmu tě do města. To je zbrná, ne? Ale to tady. Ne, sorry, mám rád Brně. Ahoj, jmenuji se Emilio Esteves. Koukáš. Já to nevím. To mě doděk! Tak já nevím, ty jsi přestavání. Ahoj. Já jsem Daniel.
A to, textury jsem moc dobrý, mám špatný kardio a tak, ale mám zase tlustý prsty. Ne. Ahoj, já jsem Dominik a ty máš hrezi hezký sluneční brýle. Já chci to, dej mě to, prosím. Dík, kde jdu? To je všechno? No, všechno, ano. Tak dobrá. Frálný dokázal prostě, já bych to nezávodil. Čau, otázka zní, políbila bys cího člověka? Ty se máš představit. Ty vole, ty jsou pes k***a, ty vole. Čau, otázka zní, políbila bys úplně cího člověka? Ne! V případě jsem Lukáš. Těší mě, a to je všechno. Ne, on už není cizí, ty to už spolu. Teď cizí, tak mi je fusu, ne? Co slíbila? Ne! Jo, co slíbila, ale... Ale nemůžu. Jo, dobrý! Ahoj, já jsem Martin, slovenský Martin a já jsem blondiatý. To je všechno. O to dál. Jmenuji se Verča, je mi 22 let a ráda bych se už usadila a měla děti. A klidně mi hra i nakojila, to není problém. Veru. Ano. Tak díky. Ajajaj! Ano. Ten dal nejvíc, jako ze... Čau, já jsem Samuel a na začátku jsme se seznamovali dvakrát, tak nechci se seznamovat ještě po třetí, kdo jde jinde. Určitě ne. Promiň. Čau, čau, jsem já. Do skočka, ne? Do chtíva. Ješ, ano. Ahoj, já jsem Daniel a ty si říkáš, že mám dobrý kozy, ukáž mě, nebo či co, jako nebo? Něco, jako? Tak já si kojit, tak ukážu, jo, něco. Ty tady, ne? Jo. No to ne. Tak si. Wow. Šikrta. Ahoj, já jsem Dominik. Když chceš usadit, tak ty si setněš na moje pedo. Ahoj, večer, moje jméno je Martin, teší ma, je mi 29 rokov, mám syna, som krásny, vysoký, čo viac chceš, ne? Áno. A to je Dick, stay dark. Děkuji. Ahoj, jmenuji se Izabela Kiss, je mi 16 let, jsem tady asi nejmladší, ale jsem chytrá jako Bill Clinton, jsem bohatá jak Paris Hilton a jsem se kdy dostomila a hezká, takže jsem nejznámější blondýňa Česka. Cože? Ahoj. Ahoj. Já jsem Lukáš a podle toho, co říkáš, ty jsi úplně skvělá, takže o to beru teďka do psatníčku. Super, jdeši. Ahoj, já jsem Erik a jsem tvůj fanoušek. Radši vidím. Těší mě. Samozřejmě, já vím, že tvoje starší sestra vlastní show. Mm-hmm. Myslím, že můžeme dělat nějakou show a nemusí být na to. Beru. Ahoj, já jsem Daniel na nepohodě. Já nechci skončit v síti, bych tak trošku chci skončit v síti. Ne, dobrý. Ahoj, já jsem Jara. Ahoj. Čau. Máš hezký culíky, tak jí dělám svůj dceři. No, tak za 10 let, takže zatím čau. Tak ahoj, no ahoj. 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 A já jsem Dominik a já jsem Angličan a nemluvím česky vůbec nic, no jo. Já si teď dát swipe tam, protože jsi hezký, ale sorry.
Jdeš tam. Hej, hezky, ale obej. Jo, můžu dneska. Protože měl si dítě. Ahoj, já jsem Martin, těším vám. A nechcem se zoznámit, bo ti chcem něco dát. Ooooo! Dobrý, já jsem Lukáš. Ahoj. Kdybych tě chtěl odhod. Dobrý, nic, jak to vzdal úplně? Ahoj, já jsem Terka, je mi 23 a mám poslední rok života, tak bych ráda s někým si užila. Strašně se zadala. Ahoj, já jsem Erik a opravdu a upřímně mě moc těší. To si fakt strašně zadala. Věřil jsem ti, fakt to bylo jak nedotknutelný. Přeba něco jako vidět. Ještě trochu pobíhá života, tak ji nechce být, jo. Ale ty si nesedí. A tak už si dám sedět. Jo, děkuju, děkuju. Ahoj, já jsem Jára. Ahoj, ahoj. To mě zaujalo tvoje tetování. Máš ráda tetování? Co prosím? Tedy. Jak? Ne, já říkám, jestli máš ráda tetování. No, dá se. Já jsem viděl tvýho draka na zádech a já bych ho chtěl osadit. Já jsem kročitel drak. On je celá divoký, ale když ho zvládneš, můžeš se o to pokusit. Zvládnu? Takhleš. OK. Ty vole, to zasek, že jo? Čau. Já nemám žádnou lásku, jsem ti chtěl říct za to, jak jsi řekla, že máš poslední rok života, skončíš pekle. A ještě jenom prosím tě, neposílej tam střed na zemi a bude kdykoliv a už tak dělat. Když máš taky poslední rok života. Jo, asi, jestli tam budu sedět, tak určitě. Tak už jenom jí spolu. Děkuju. Čau, já jsem Samuel a říká se, že mladí děti jsou nejhezčí, tak když ti zbývá ten rok, tak musíš nějak rychle udělat. A tak může být, můžeš si. Ahoj. Ahoj. Můžeš si dát na stranu vlasy a prodělat mě lidi. Cože? Počkej, ještě jeden. Ne, zkusím. Můžeš si dát na stranu vlasy a pořád nevidím. Jestli si můžeš dát pořádně na stranu, aby pořádně viděl. Dobrý, tak mám rád, no. Tak mám rád. Dobrý, no. Skaj. Říkám to, dobrý, no. No, já jsem Lukáš, tohle si nevšimej a budeš opakovat, co uděláme, jo? Dobře. Klidně ruce. To bylo dobrý, už. No ty už máš, to super. Ahoj, já jsem Lukáš a jak říkal Dominik, poradil ti dobrou radu, měla bys si držet. To byla jaká? No, ty vlasy na stranu. No, tak takhle. V těch vlasech se klidně ztratím. Super, můžeš. Ahoj, moje jméno je Martin. Těším se, jsi krásná. A nevím, že či se chcem zoznámit, alebo si tam rovno sadnout, alebo mám jít na druhou stranu. Vyber si sama prostě. Pravák nebo levák? Levák. Tak víš, doprava. Ale upřímný už moc. Čau, já jsem Elizabeth, je mi 18, jsem TikTok tvůrce, nesnáším ranní vstávání, ale miluji jídlo. Ahoj, já jsem Erik. Ahoj. A Elizabeth, jsi jako občance nebo si tak říkáš? Občance. Ahoj, chceš to udělat? Z Česka. A proč to máme takováhle jako Eliška třeba? Ne, to je za tady, ale už jsi dál. OK, děkuju. Čau, já jsem Samuel Samake a vím, že máš show Elizabeth Kiss Show. Tak bych chtěl, abys mi ukázal jenom tu Kiss Show. OK, dobrý. Ona mi tu slavnou slovo. Ahoj, já jsem Jara. Ahoj. Já jsem zapomněl tvoje jméno, ale víš proč? Protože jsi tak krásná, že jsem ho zapomněl. Ale dobrý, jak jo. Ahoj. Cože bylo, že jsem ho neslyšel? Jídlo. Plávání. Ne, ptáči. A co neslášíš?
vstávat brzo? Já dělám rádio na ranní show, takže by se nemusel stávat 4:30, ale udělám snídaní. Tak jo. Víta, nebráš. Ne, v pohodě, já si sednu. Ahoj, jsem Lukáš. Ráno tě budit nebudu, protože nechci stávat, ale počkám, až staneš a pak ti udělám snídaní. Nevím? Tohle jsem Lukáš. Čau. A bojí se bouřky? Ne. Ne? To je dobře, už ho mám jako hrom. To byla dobrý. Ne. To byla skvělý. Ne. Ahoj, já jsem Dominik a já mám stupení Kemige. Cože máš? Stupení ke němu. Ano. What he said. If you said it in English, then maybe yeah, but... Nemůžu říkat to anglicky, nemůžu. Dobrý, nevím to robit, ahoj, jsem Martin. Čau. Těší má, vím, že ráda spíš, ráda no. Jíš, pojďme na oběd a večeru, to je všechno. Tak jo. Díky. Děkuji. Aha, jsem Viktorie a hledám někoho, kdo by se trefil do mé jamky, protože mám ráda golf. No, prosím. Ahoj, já jsem Erik, ale říká mě Tiger Woods jinak. Máš krásný oči, hezký úsměv. Ty, člověk to zachraňuje, Blášku. Děkuju. Jdeš? Já nevím, prostě. Ahoj, jsem Lukáš a chci si zahrát z můj holí. No? Čau, já jsem Jara. Já jsem si všiml, že máš modřinu na ruce. Já jsem ty nějaký zvrt na tebe šál, tak už do kopu. Jsem to dostal vybojovat. Ahoj, já jsem Dominik. Já jsem Česká. Já jsem Česká. Dostal se pás, na to můžeš být. Tak jo, dej mi to. A já jsem Lukáš, jsem mi 18. Koupil jsem si jenom nějakou čutku. To nemusíte už ještě. Jo, tak jo. Jaký kruh! Já chtěl jsem, vole, máš přítel? Čau, já jsem Samuel. A už ti musím říct, co ti říkají lidi za tvými zády. Luxusní zadek. Chceš vám poslednit? Ahoj, já jsem Martin. Těší ma. Já budem uprímný, veš, vždycky to majú všetci niečo pripravené a ja som si teraz poprvýkrát nepripravil nič, takže záleží na tebe, že či si môžem ísť sadnúť alebo postaviť sa. Nic moc spíš doma. Postaví. Já nevím, co mám říct. Něco, no tak kámo, já taky. Buď charizm. Ahoj, já jsem Daniel a možná si říct, že jsem tlustý, ale já jsem poočkovaný. Vidíš, co ti říkám? Takže ahoj, já jsem Natka, je mi 18 a ráda boxu. Ahoj, já jsem Erik a jsi poslední holka, že? Já už chápu, proč se říkám nejlepší na tohle. O, to je. Děkuju. A já jsem Lukáš a budu tvůj boxovat se tyto. Dobrý. Já si můžu zavrát. Já jsem Samuel, nechci si vyzkoušet můj boxovací pytel. Ne, to je pohodě. Ahoj, já jsem Lukáš a můžeš si klidně mlátit kouk, chceš mě rozkopit, nemůžu doma jít hlavu, jak chceš, mě to je jedno. Tak jo, beru. Ahoj, já jsem Nára a asi od 17 let boxu. Takže super, ale co jsem dělal? Jsem ti chtěl pustit. Ty jsi nápis, protože ticho buď. Jo, ahoj, já jsem Martin Děšima, já jsem Kik, ty jsi box, spolu budeme Kickbox. Ahoj, já jsem Daniel a můžeme si někdy zaspárovat spolu, víš, nějaký čouky, můžu tě pustit, nebo tak prostě.
Přežiju bez toho. Hej, takhle, konec. Hej, vy lidi na YouTube. Loučím se s váma z Prážovýho YouTube kanálu. Dejte nám všem odběr, dejte nám všem like, zanechte koment, sdílejte a pojďte všichni. Go, go, Power Rangers! To je hrozný. Čau, mějte se hezky, čus! Čau. Kdo to nepochopil, jak to skončilo?